Vítajte za oponou v showbiznisovej relácii, kde sa svetlá kamier menia na odhaľujúce reflektory pravdy. Mojím ďalším hosťom je jeden z najlepších tanečníkov na československej scéne. Krásny, hravý a vždy nečakane osviežujúci. Vilda Šír. Vilda, ty patríš k najvýraznejším tanečníkom na československej scéne. Kedy boli tvoje prvé kroky na tanečnom parkte? Kto ťa vôbec k tancu priviedol? Můžeme říct, že to byla moje ségra, Nelča, protože já jsem dělal vlastně od malinka spoustu sportů, ale pak vlastně mámka se ségrou rozhodli, že by bylo fajn, kdybychom dělali jeden sport a byl to právě ten tanec. A měli jsme to na základní škole. Takže moje ségra, která je dneska paní doktorkou, mě přivedla k tancování, já jsem u toho zůstal a ona se zase vybrala jinou cestu. Takže to vychází, že zhruba za 10 let budu taky doktor. Ty už máš v tom portfóliu naozaj veľmi veľa koloniek povolaní. Jo, tak ona mě do toho vlastně zasvětila, že jo, pak z toho utekla. My jsme spolu tancovali asi do 16 a pak jsem měl jinou taneční partnerku a ona se pak víc soustředila na to studio a já víc na tu zábavu. Dobre, takže budeš doktor čoho? Doufám, že ničeho. Doufám, že budu mít jenom pěkně spořádaný svůj život a nebudu k tomu potřebovat další tituly, protože to už bych nechtěl. To už bych studovat už bych nechtěl, to mě bavilo, ale už by mě to určitě jako nenaplňovalo. Vilda, ty si úplně prvýkrát zažiaril na televíznej kamere v reality show Love Island. Ako spomínaš na toto obdobie? Velmi dobře, já právě doufám, že už těch reality show bylo tolik, že vlastně Love Island, můžeme říct i Let's Dance, že tady budu mít kolonku Reality Star, jak mají teďka všichni v těch dalších reality show, do kterých jdou. Jak na to vzpomínám, no tak bylo to, Love Island byl pro mě super. Já jsem to bral jako velký zážitek, velkou výzvu a opravdu ty 2 měsíce tam byly skvělý, bylo to... Bez toho telefonu ten život je nejenom jako perfektní, jako ten telefon nás hrozně jako udržuje pořád z té pozornosti a ty rozhovory jsou pak takové jako intenzivnější, takže Love Island byl pro mě super. Inak vraj ťa tam prihlásila tvoja exka, je to pravda? No, myslím si, ako to bolo? Je to pravda. Zaujímavé, inak to ti urobila naschvál, alebo? Seděli jsme doma a byla tam reklama na Love Island a ona nás jak kdyby přihlásila oba dva, jenomže ona měla samozřejmě jako představu, podle mě, že tam půjdeme jako spolu. Jako už pár. A pak jsme jako v průběhu toho přihlášení zjistili, že to úplně tak není, že tam jdeme každý jako zvlášť a že tam si jako najdeme pár. Tak jsme se na to jak kdyby vykašlali a pak jsme se rozešli a vlastně za pár dní mi volali z castingu, že Vildo, ty tancuješ, přijeď do Prahy a já samozřejmě o tom rozchodu. Let's go, jdeme na to. Prihlásil by si sa ešte do nejakej reality show? Napríklad, ja neviem, Rúža pre nevestu. Neviem, ty by si mi skôr tak išiel do Rúže pre nevestu. Ale jako moderátor, nebo jako ten, jako ten bachelor? Ako ten borec. Išiel by si do toho? Já častokrát, už jsem dostal tady tu otázku a častokrát říkám, že jsem na to jako nízký, že? Nízky? Tak mám 170 s botama 7. Fakt? No, tak to 8. som si, tak to sme sa... Takže jako myslím si, že třeba v letošní sérii ta Anička, teďka jsem viděl na Let's Dance a je fakt vysoká, jako koukal bych na ní takhle. Takže myslím si, že by museli jako... Podľa mňa by si mal akurát. V Ázii bych to mohl dělat. Kdybych byl v Ázii, tam jsou taky menší ty Japonky, tam bych mohl být určitě super, ale u nás na Slovensku a v Česku myslím si, že bavilo by mě to moderovat. Jako upřímně, kdybych tam byl jako moderátor, to by mě bavilo, protože jako vyzkoušel jsem si, jaký to je hledat vztah v reality show a asi to není úplně pro mě. Takže Krištof má aktuálně konkurenciu, hej? Ne, tak máme samozřejmě i českou verzi, že jo, Krištof to dělá dobře. Tím ho zdravím, Krištof to dělá určitě fajn. Dělá to svým stylem, ale dělá to fajn, je to takový odtažitý, takže vlastně dává hodně prostoru třeba tomu aktuálnímu Rastovi letos a přijde mi to fajn, přijde mi to OK. Jako. My sme teraz tak kontinuálne prešli na tvoju novú veľkú vášeň a to je moderovanie. Ja mám pocit, že... Pletení. Pletení, štrikování. Pletení to je taky samozřejmě, ale jo. Moderování mě vždycky bavilo, já jsem v podstatě před Love Islandem jsem to chtěl vždycky dělat, jo. To bylo vlastně cílem, my jsme pořádali takový festival, já jsem chtěl vždycky ty akce moderovat, bavilo mě to. Pak jsem potom Love Islandu začal moderovat takový ty akcičky, postupem větší, nějaký ty castingy na ty misky, pak jednu misku u nás v Olomouci, různý eventy, takže mi pak si s miskou chodil. Pak jsem s nějakou miskou chodil. Ale
Poďme späť k moderovaniu. Poďme späť k té práci. K té nenáročné práci. Áno. No a moderování jasně, to mě vždycky bavilo a letos poprvé, já jsem o tom mluvil častokrát a přál jsem si to. A vlastně letos poprvé jsem dostal velkou šanci moderovat tu Let's Dance, že jo? Protože moje taneční partnerka, za kterou jsme vyhráli 23, Janka Kovalčíková, musela jít do divadla. Opravdu musela jít do divadla na premiéru a navrhla to přímo ona vlastně, jestli by to nebylo fajn, kdybych to odmoderoval. Vážně? Že si myslí, že by to bylo fajn, takže ona ve mě věřila společně se Zuzkou Šebovou a i s tou Týnkou. A zajímavý je, letos jsem dostal i moderátorku, Simču Leskovskou, takže se to tak celý propojilo, měl jsem moderátorku, sice bohužel jsme vypadli jako docela brzo, mrzelo mě to, ale nahradilo se to pro mě. Vidíš to? Tím, že jsem to 8. kolo, vlastně tu hodinku za tu Janku moderoval a bylo to, užil jsem si to. A ako sa hovorí, že všetko zlé na niečo dobré, aj keď chápem, že Simonka s tebou určite chcela ísť ďalej. Takže Česko a Slovensko bude mať nového Leoša Mareša? To je velmi odvážný takhle nazvat, že jo? Ale určitě můžeme říct, že Leoš je můj velkým vzorem. Spoustu moderátorských vzorů mám, ale on je jeden z nich, protože on do toho dává něco navíc. On dokáže počkat na takovéto napětí, dokáže z těch lidí na tom place vyvolat něco, co jako je dostane i do takového šoku. A má to takovou jako kdyby skrytou vášeň zatím a to má málo kdo. Vilda, ja to úplne na teba vybalím. Dobre, táto relácia sa volá Za oponou, takže sa môžem pýtať všetko, čo sa deje v backstage a za oponou, možno aj tvojej spálne. Mne to už prekračujem hranice. Aj v mém sklepě. Ale ja totiž to viem, že už nie si single. No, už jsem v double spojení. Je to tak? Je to tak? Je to tak? Nebudem hovoriť, že od koho mám túto informáciu. Je to od Simonky Leskovské? Fakt? Je to od ní? Ne, neuvěřitelný. Tak ona byla jedna z prvních, kterou uviděla, že jo? Takže jako chápu, že to no je to tak. Ona mi to povedala dokonca v relácii Za oponou, ale ja, keďže som kamoška, som to vystrihla a počkala som si na teba. Aha, tak teď to vytáhnem. Je to tak, mám super holku, je to tak a je to krátko, je to velmi krátko. Je to dívenka úplně z jiného prostředí, než můžeme mi nazvat, tady to taneční a reality show, je to úplně z jiného, je to z České republiky slečna a je super, je to... Uvidíme, jak to bude dál, ale je to super holka a zatím je to velmi baví. Hovoríš zatiaľ veľmi tajomne, ale daj nám aspoň také trošku kontúry. Brunetka spíš asi, no. Taková brunetka a velmi sexy žena. Výborně. Další kompliment. Ne, já ji můžu jenom chválit, ona je pěkná zevnitř i zvnější a je velmi zábavná. Já jsem si to nemyslel třeba, to můžu určitě říci, že dřív to pro mě nebylo tak důležitý, aby ten humor jako byl třeba tak jako vždycky jsem říkal... pokorení toho vzťahu. Ano, vždycky jsem si jako představoval, že bych chtěl nějakou jako misku právě, nebo tak, a aby to bylo... Fakt? Se to prekvapuješ. No, ale vlastně jsem zjistil, že to vůbec není jako co vlastně chci, protože častokrát je to jako takové pozvolné. Mě baví, když ta holka mi to tak jako vrací, že to je takový humorný a to je super jako se s někým zasmát, protože častokrát ty situace životní jsou těžké a umět se nad tím zasmát a i zaspat, umět se nad tím zasmát je velmi důležitý. Čemu se venuje, keď je taká vtipná? Mně se věnuje. Ne, je to v pedagogickém prostředí. Wow, zaujímavé. Je to v pedagogickém prostředí, ano, učí děti. Krásne. Takže tak. Krásne a zmysluplné povolanie. Áno. Takže náročný, sa tak doplňate vzájomne. No je to právě úplně jiný svět, že já řeším úplně jiné věci jak ona, ale dokážem se jaksi spojit, no. Ona chápe ten můj svět velmi. Já ten její moc ne, protože abych to nedal, to je fakt náročný, jako trávit tolik hodin třeba s těma dětma a tak. Ale jo, jakože je velmi šikovná, můžu ji jenom chválit. Tak teraz si mi úplně nabil, čo ty a děti. Co já a děti? Čo tak ty, děti a ona. To jako to je ale hodně, to už je před a za oponou zároveň, ne? To tak přijde. Co já a děti? Tak to je mi 25, že jo? Ano, začníme matematikou.
To je ještě... Necítiš sa ešte, Necítiš sa ešte na deti. Ale ani sa ti nečudujem samozrejme, ale je to taká klišoidná otázka, keď má niekto vzťah, samozrejme sú spolu šťastní, tak sa legitimně pýtajú. Sám jsem ještě dítě. Vnímám to tak, že potřebuji mít jako teďka prostor, budovat ty věci. Baví mě to velmi, mám na to sílu a pak až přijde ten moment, kdy třeba už budu jako trošku naplněný v těch věcech. Zatím nejsem, jsem stále jako natěšený a hladový pro ty věci. Nevybúrený možno, ale v istom slova zmysle. Ano. Určitě z toho pracovního světa velmi ještě jsem jako očekávání. Samozřejmě, tak jsem to myslela. A chtěl bych se soustředit na to. Takže děti určitě ne, teďka ani to není vůbec téma. Takže prsteň, svadba, deti, môžeme túto tému odložiť od takých ďalších 10 rokov? Alebo to už som už prehnala? Môžeme říct klidne tak nejak. No dobre. Takže dozvedeli sme sa, aká je tvoja partnerka, tak trošku. Ešte trošku. Ale aké sú tvoje kritériá na ženy? Čitateľky Emmy to bude určite zaujímať. Samozrejme, takto ti budú držať palce, ale keby náhodou, tak ktorá žena by mala u teba šancu? Aká musí byť? Vtipná. A moderovat za oponou. Ne, je to strašně individuální. Teraz si zaskočil ty mě. To je dobře, to je vlastně super. cílem, proč tu jsem. Výborně. Aby tě taky někdo občas vyzkoušel. Ne, děláš to skvěle, tuhle reláciu. Ďakujem. U mě má šanci ten, kdo je jako něčím, kdo je osobnost. Ty si muž, ktorý má naozaj že veľké sny. Dokonca som sa dopočula, že túžiš potom mať raz v živote svoj vlastný vrtuľník. Takže... To podle mě touží potom každý kluk, jenom já to trapně říkám. OK, takže my jsme tak iba, že túžime po Barbíne, hej, ako je babi a já myslím, že vrtuľník by chtěl každý. Okay. Já myslím, že bych chtěl vrtuľník každý, jenom já tak jako trapně říkám, že bych ho chtěl, ale to jsou takový jako nesmyslný sny, že jo, jako o tom životu. Neviem, pri tebe som si nie úplne istá. Šiel som pěšky dneska, takže ještě ten sen je daleko. Čo všetko ďalšie materiálne by si chcel ešte v živote splniť? Že máš možno na niečo úchylku? Tam smeruje má otázka. Tak to není určitě v materiálních otázkách, jestli to je ohledně úchylek, ne. Tak poznám človeka, ktorý má doma odparkovaných 20 Ferrari. Fakt? A je to holka, nebo? To je sympatické, to je velmi... To je dobrá uchylka, ne? Takovou uchylku máme asi všichni, akorát je docela daleko ještě. Já bych chtěl se dostat do bodu, že budu mít jako klid, že budu mít jistotu, že když třeba teďka rok nebudu muset nic dělat, že nebudu mít strach o tom, že si nebudu moct koupit obyčejné věci. To je jako ten moment, do kterého se chci dostat, protože ty ostatní věci jsou jenom na zábavu, na rozptýlení, ale mít to tak nastavený nebo takovou jako tak zabezpečený být, že opravdu může jít té rodině dopřát všechno kolem sebe a může mít takový klid v životě, že můžou chodit na obědy, na večeře a neřešit to, že to stálo hodně peněz nebo že tohle si nemůžou koupit. To si myslím, že je jako sen, všichni sníme o Ferrari a tak, ale pak když jsem to třeba já v nějakých takových autech jezdil nebo tak je to fajn. Je to taká chvíľková radosť a potešenie. O tom vůbec život jako není. A to mi je 25 a ještě to jako miluju ty věci, ale zjišťuju, že to vůbec nedělá. Může být člověk fakt jako extrémně nešťastný z věcí, které se mu dějou a jet v hezkém autě, bydlet v hezkém bytě, ale může ho trápit úplně nějaký třeba, že platí vysoký nájem, třeba příklad. Ty už nájom platiť nemusíš, pretože si v Bratislave kúpil byt, takže platíš hypotéku? Teď co říct? Môžeš kľudne povedať, že si drel niekoľko rokov na to, aby si mohol zadovážiť byt. Ale to jsem makal na základce, už asi já nevím kde. No nie? Jahody si neoberal? Jo, chodil jsem na brigády, ale málo, jakože tancovali jsme a díky rodičům, díky mým otčímovi a mamce a dědečkovi s babičkou jsme mohli tancovat a soustředit se na ty věci a letos můžeme tancovat v té Let's Dance, jako, takže díky té rodině to je tak super, jak to je. Máš nejaký osvedčený alebo overený flirtovací trik? Čo na babi fungovalo? Tak tancuju, že jo, takže myslím si, to že... mi nenapadlo. Baví tě tancování? Áno, veľmi, ale nemám takého tanečného partnera, ktorý by ma to naučil. Právě, a to je velká výhoda, protože nás je málo. Už to začíná? Nás je málo těch tanečníků, že jo, takže... Nevím, jestli jsem někdy někoho jako přímo zbalil na tancování, ale... Přece
přece jenom ty pohyby něco naznačují, že jo? Jasne. Takže to baví spoustu. Takže takto sa vlníš aj niekde inde, hej? Přesně, třeba když jdu plavat. Tak, přesně. Přesně, když jdu plavat, tak dělám krásnou rybičku a tak, no. Nebo když jako hraje nějaká melodie o telefonu, tak se tak pěkně kroutím a tak. Tak vy rádi tancujete, všechny holky, že jo? Já myslím, že určitě skoro ano. většina holek, ne všechny, ale většina holek určitě ráda tancuje a ti kluci neradí tancují, takže když se najednou objeví ta odpověď, že pojďme si zatancovat a vlastně ještě já to jako iniciuju, tak to většinou každý baví, nebo z velké části. Z velké části. Dobre, povídej. Už si netrpezlivý, že? No, teším sa, co na mňa vytasíš. Ja som hlavne konečne rada, že poznám aj iné tvoje meno ako Vilda. Aha, jasne. Takže princátko, môžeme ísť na to? Princátko, áno. Áno. Tím zdravíme Pepe Majského, tak, protože... Pre vysvetlenie, samozrejme. Ano. Nevymyslela som si to teraz ja. Vymyslela vlastně. Je to Janky nápad, ale ne, je to Pepe Majský mi tak říká, protože jsem v Let's Dance vždycky každý rok měl takovou nějakou taneční roli, která byla z nějakého rodu prostě vévodu, že jo, takže jsem byl králem, princátkem a tak různě z různých těch oblastí, tak mi začal říkat princátko. A je to takový milý, protože já se tak i trochu chovám, že jo. Jo, ešte nemôžem potvrdiť. Ja musím byť tak opevčovávam stále. Ne. Tak, princátko, poďme na otázky od čitateľiek. Ktorá známa Slovenka alebo Češka by ťa zlomila, keby ti napísala, že ťa chce, ale že bez diplomacie? Chce vedieť meno. Kto by to bol? Máme na výber nejaký? Mám ti dávať mena? Dobre, na titulke aktuálne máme Bianku Rumanovú. Ty si mě zlomila. Ona je inak single teraz, vieš o tom? Myslím, že to o tom víme úplně všichni. OK. Smutnili Ak to nevedel, tak teraz už vie určite. Minimálně pár dní jsme všichni smutnili v této zemi a i v naší. Určitě, já nevím, jak to nazvat. Tam stačí iba áno alebo nie. Nepřemýšlel jsem nad tím. Bianka je určitě pěkná žena, ale mám mu tak úzce spjatou s tím Jovinečkem, že potkával jsem je vždycky spolu a tak, takže... Že nebudeš liest do kapusty. Vůbec mě to, ale určitě ta fotka, co je na titulce, je hustá. Si viac rýchlovka v šatni alebo dlhý tanec až do rána? Podle nálady. A dnes si sa ako zobudil? Dnes si sa ako zobudil? Ako to vidíš? Dneska bych to viděl na rychlovku, protože nestíhám, takže toho je spousta. Ale je pravda, že jsem tanečník, že jo, a tancovat do hudby mě baví. Áno, takže, áno. A někdy i hodiny. A niekdy hodiny. Někdy i hodiny. Dobre, dobre, necháme to teda na tieto Ale predstavivosti. někdy štěstí nedá a jsou to spíš vteřiny. Vieš si predstaviť, že by si šiel do vzťahu so staršou ženou? Koľko rokov by pre teba ešte nebola prekážka? Určitě si to vím představit. Mal si taký vzťah niekedy? Že bych měl třeba 50 let rozdíl, to ne. Tak to asi nie, ale tak 10-15 rokov, to už sa dá považovať za generačný rozdiel. Ne, ale dokázal bych si představit pár let určitě. 5 let určitě, 10 možná, ale 5, nebo do těch 5 let úplně jako normální. Měl jsem takový holky 3-4 starší a bylo to fajn většinou, takže mám pocit, že se pohybuju mezi těma trošku staršíma ode mě, těch 10 let a i trávím čas právě s těma tanečníma partnerkama a všechny ty herečky už mají víc ode mě, aspoň 10 třeba. No a přijde mi, že pak se na tu notu tak jako naladím a zajímají mě víc ty věci z toho jejich světa, než třeba o 5 let mladší. Určitě bych si radši vybral holku, která je o 5 let starší, než o 5 let mladší. A ja stále hovorím, že mladosť je stav duše. Je úplne jedno, koľko rokov máš, ale tak, ako sa cítiš tu? Mění se to. Já dneska mám 25 let a... Ty máš stále iba 25 rokov? Stále 25. To je neuveriteľné. Vieš, koľko ťa ešte čaká do 30-ky? Jako těch starších partnerek? Nie, zážitkov. Keby si mal bez cenzúry opísať svoju ideálnu noc, ako by vyzerala? To jsem popsal už, jak si... Ja milujem, že na každú otázku sa zasmeješ, chvíľku porozmýšľaš. No, protože já nevím vlastně, to jsou otázky, na kterých jako nepřemýšlím, že jo? Tie sa proste dejú spontánne. Ano, já přemýšlím třeba, jak ty věci jako posunout dál a tak, ale nepřemýšlím nad tím, jak má vypadat moje ideální noc. Jak by mohla vypadat tvoje, tak mi pojď poradit.
A já zkusím říct, jestli je to ono nebo ne. Že či sa možno zhodneme, hej? Jestli se zhodneme, přesně. Jestli... Mohla by začať takto napríklad. Takto, takový pokecem? Áno, tak to presne. nic pro mě ne, vůbec. Tohle rovnou přeskakuju. Ztráta času pro oba. Tak vieš, ja som bola vždy intelektuálnejšie založená. Jo, tak to já vůbec. Ale možno, že, ja neviem. Já rustikálně. A keby si tu mal, ja neviem, Míšu z Rúže pre nevestu, myslíš si, že by si viac s ňou sadol? S tou bych si spíš lahol, ale jenom z její strany, pro mě by to určitě nebylo, takže je pravda, to je zas moc, ano, to je zas takový, že bych se toho lekl. Takže hľadáme niečo. Mrzí mě to, ale s Míšou z Rúže bych nikam nešel. Dobre, a poďme na inú otázku, lebo myslím si, že všetko sa stále točí iba okolo žien. Neunavuje ťa to inak náhodou? V mém životě? No. Opäť smiech, neunavuje ho to. Já totiž nevím, jestli to je pravda. No áno, lebo ja mám taký pocit, a poviem ti to otvorene, že médiá vždy dávajú niekomu takú nálepku. Hej, väčšinou sú to sex symboly, hej, typu Koleník, Jablonský, teraz Bardy. áno, presne si trafil. No Barán. a ty máš, presne, a ty máš takú nálepku, že playboy. Akože si s ňou stotožnený? Nepřijde mi to tak úplně, protože neznám žádného zrzavého kluka, který by byl jako playboy. Že vlastně k mému vizoru to úplně nesedí. Nepřijde mi, že to se točí kolem žen, ale je pravda, že v těch médiích to tak opět je. Ano. Protože ty moje partnerky byly jako výrazný i ve svém životě, že jo? Protože když jsem měl třeba holky mimo tento svět, tak to tak jako probíraný nebylo, bylo to v klidu, ale poslední ty 2-3 roky, tak bylo to pár, nebylo jich moc, jako abych řekl, že to byly 3-4, jako, takže... Matematika nepustí, hej. V rámci těch 3, rok 4, na ktorých rukách? mého mládí je to podle mě v rámci mezí a je to tak, že vždycky ty články nebyly o tom třeba, že podařilo se mu něco, jo, ale bylo to vždycky o těch holkách. Tak doufám, že teďka se to změní. Áno. A bude to trošku jiné, bude to třeba o těch kariérních věcech, ale to samozřejmě ty diváky tolik nebaví, že jo? Tolik nebaví, ale ja to určite v tejto relácii vypichnem. Jo, ale chápu to, je to téma číslo 1, když jdou 2 kamarádky na kávu, tak jedno nebo druhé téma je hned prostě vztahy. Že jo? Takže já chápu, že já z toho prostředí jako Love Islandu, kde to je hlavní téma, Let's Dance, každý si myslí, co se Bůh ví, co tam děje, nic zas tak zásadního se tam neděje. Teda můžeme říct, že potom se třeba děje, že jo, vzniká z toho teďka nový život, že jo, třeba u Peťky s Kubou, takže super, ale já chápu, že jsem to prostředí, ale není to tak úplně jako šílený, jo, a myslím si, že teďka ta 25. příčka v mém životě se to změní a už to bude čistě jenom pohoda jehoda. A za měsíc nový vztah. Budeme nový prvý. vztah, další miska. Tak poďme na poslednú otázočku, lebo ty si tu načrtol trošku tvoj výzor a táto otázka tam smeruje. Na čo si vo svojom tele najviac hrdý, okrem teda zjavného, krásneho vizuálu, a čo by si možno potajomky dal upraviť? Tak já se teďka opět zasměju, na co jsem hrdý, jo, a myslel jsem si, že jsme ve slušném pořadu. Ale očividně to tak úplně není. Ale tak to jsem hrdý, jo. Dievčatá si tento pořad môžu pustiť aj po 22. Takže kľudne môžeme urobiť aj druhú verziu tejto otázky a odpovede. Jo, tak moje odpověď teda zní, že jsem hrdý na to, že se umím docela hýbat. To je fajn, že mě nic nelimituje, že ovládat své tělo jako skvělý, protože pak, když se člověk potká spoustu novýma věcma, tak mu to kdyby tak nějak je přirozenější. To je fajn, to jsem hrdý na svém těle, že mi to jako jde a že až tak nemusím dodržovat žádnou stravu a celkem vypadám jako furt podobně, jo? A to je fajn. A nevím co, změnil bych na sebe spoustu věcí, že jo? Fakt, vážně. Som mala pocit, že ty nemáš absolútne žiadny komplex o Jasně, seba. tak to určitě by bylo dobrý, byl vyšší, že jo? Aby mohli jít do toho bačerola, že jo? To je první věc. Aha, okej. Kvůli tomu bohužel nic. Nebudu z toho tak šťastný, ale další věc. Chtěl bych být určitě trochu vyšší, ale zase tak mě to netrápí. A nevím, co dál, no, tak mám už vrásky trochu, že jo? Nemyslíš vážně 25? No, už trošku mám, jako tady už se mi to trošku to, takže bych se měl nevidím trošku to, do toho. ja to stále nevidím. Jak se směju u těch otázkách, tak si můžeš všimnout. Vypadáš výborne, Vildo, a Díky. ja ti chcem touto cestou veľmi pekne poďakovať, že si prijal pozvanie. Želám ti veľa, veľa úspechov a dúfam, že o pár mesiacov ťa budem vidieť ako moderátora v nejakej reality show. No tak uvidíme, co přijde. Uvidíme. Jo?
Tak čau.